Turistický vláček dopravního podniku Hradec Králové si za dobu své existence získal mezi turisty velkou oblibu. Letos turistický vláček zajíždí i do hradeckých městských lesů. Turistický vláček začal jezdit v podstatě se seniory. Tenhle ten provoz se poměrně osvědčil, lidem se moc líbil a Hradeckou lesní a travarskou společnost napadlo, že by mohli toto atrakci nabízet i veřejnosti. Takže se domluvili s dopravním podnikem, my jsme to podpořili jako městské lesy a v podstatě na podzim loňského roku byl zkušební provoz, letos už ten provoz je celku pravidelný a náš turistický vláček jezdí v našich lesích od vlastně v pondělí, to je pro veřejnost, tam se mohou lidé přihlásit přes formulář, anebo ve čtvrtek, to je pak pro organizované skupinky. Jízda městskými lesy je i v parných dnech velmi příjemná a turisté vnímají tuto alternativu pozitivně. Tak už jsem to vyzkoušela i soukromně a teď jedeme trošku služební akci a já si myslím, že to je moc dobrý nápad a na pěšku by to bylo náročné, takže tím vláčkem je to opravdu dostupný pro všechny, i pro děti, i pro důchodce. Takže spokojenost. Určitě. Městské lesy jednají s dopravním podnikem ještě o možnosti rozšíření jízd o další den, a to o sobotu. Výhledově se počítá i s tím, že by turistický vláček vozil děti městskými lesy i do vzdělávacího centra na Černé Stráni. To je ale zatím vize, protože výstavba centra zatím ještě nebyla spuštěna.